historii DC univerza je prezence nebo také Bůh konečným stvořitelem, zdrojem všech věcí, často prezentovaný jako smýšlený protějšek boha abrahamských náboženství. Zejména se mu často připisují křesťanské atributy. Náboženská kosmologie omniverza je však složitá, s mnoha panteony bohů koexistujících vedle sebe. Zahrnuje prvky z různých náboženstvích, mytologiích a moderních konceptů, jako jsou například Endless. Prezence nabyl v historii mnoha forem a má mnoho aspektů, včetně hlasu, ruky a zdroje. Před existencí existovala pouze Great Darkness, neboli Velká temnota. Jediné, černé, nekonečno. V této temnotě se však zrodilo jediné, planoucí světlo. Jak rostlo, temnota křičela, což mělo za následek nepostřehnutelnou chybu v kdysi neposkvrněném vnímání světla. A v tu chvíli se zrodil vesmír. Jako hlas stvořilo světlo slovo a omniverse. V tomto procesu zapsalo své božské jméno do všech stvoření na submolekulární úrovni, čímž bylo světlo přítomno ve všech věcech. V abrahamské kosmologii byl jeho prvním živým stvořením First of Fallen, neboli první z padlých. Stvořený jako jeho společník a stělesnění jeho svědomí. Jeho další výtvory byly archandělé Samael a Michael, nejmocnější z nebes. Dal Michaelovi dost síly, aby vytvořil matnou hmotu, a Samaelovi sílu přivést jí k životu. Jako zdroj poslal ruce do většího nitra, kde měli za úkol vytvořit nové multiverzální systémy pomocí 7 spojovacích energií. Po vytvoření jejich multiverza by každý člen rukou prošel a umožnil svým energiím vrátit se ke zdroji všech věcí. Ale jeden z nich, Perpetua, to však odmítla. Vybudovala vznešený, dravý multivers, uzavřený v nekonečném cyklu krizí a znovuzrození. Její děti ji však zradili a ona byla uvězněna ve zdi zdroje. Její chybný, dravý multivers se restartoval. Když první z padlých uvěřil, že Bůh je blázen, Bůh ho vyhnal z nebe a uvrhl do pekla. První se stal satanem a byl prvním z mnoha dalších, kteří padli. Když se zlotřilý strážce Krona vrátil v čase, byl svědkem velké ruky, tvarující a tvořící multivesmír. Někteří věřili, že ona ruka byla prezence. Bůh také stvořil Adama a Lilith, zdánlivě první 2 lidské bytosti, a nechal je obývat rajskou zahradu, ale když se Lilith vzbouřila, vyhnal jí a místo toho stvořil Evu. Mezitím k nim začal mluvit Bůh, takže ho pouze slyšeli a nikdy neviděli. A někteří z jeho andělů začali pochybovat o jeho rozhodnutích, částečně kvůli tomu, co se stalo Lilith. Nakonec Samael vedl vzpouru proti Bohu a přesvědčil mnoho svých bratrů, aby si napsali svůj vlastní osud. Bůh se bitvy nezúčastnil, ale ani neschvaloval násilí mezi svými dětmi. Michael shromáždil několik věrných andělů a bojoval proti Samaelovi a jeho následovníkům, kteří byli nakonec poraženi a uvrženi do pekla. Věřil, že Samael, který se nyní jmenoval Lucifer, by bez něj byl šťastnější, a proto mu Bůh svěřil vládu nad peklem, protože už předvídal, co se stane později. Jak se očekávalo, Lucifer vstoupil do rajské zahrady a navedl Adama a Evu do jejich vyhnanství z ráje na zem. Ale to bylo to, co Bůh chtěl, protože nyní byli lidé smrtelní a měli svobodnou vůli, mohli si utvářet svůj vlastní osud, vybírat si ctnost nebo hřích, dobré nebo špatné. Se vzpourou a hříchem se také zrodil koncept spravedlnosti a některé božské bytosti, nejprve Eclipso a poté Spektre, se staly zosobněním božího hněvu a pomsty. Bůh také stvořil Ježíše Nazareckého, jehož učení začalo náboženství křesťanství. Hlas Boha bez těla promluvil k Jimu Corriganovi a zmocnil se ho pomocí Spektre. Bůh odpověděl na modlitby Spektre a vzkřísl zavražděnou Justice Society. Hlas Boží je primární síla zodpovědná za síly Spektre. Ruku Boží spatřil Swamp Thing, Deadman a Phantom Stranger, když bylo nebe ohroženo návratem původní velké temnoty. Bůh, jako prezence, se také dožadoval věrnosti od zástupu andělů, včetně Zauriela. Lucifer se nadále snažil uniknout z božího plánu, a který nakonec opustil své místo v pekle a svěřil ho snu neboli Dream of Endless. Začal se toulat po zemi ve své nové vzpouře. Dream zorganizoval aukci mezi bohy a démony, aby našli nového pána pekla, ale Bůh nařídil 2 andělům, Remielovi a Dumě,
aby se jeho jménem zmocnili pekla, což je autorita, která překonala autoritu všech ostatních dražitelů. Později dal Bůh svému svéhlavému synovi list o průchodu ze stvoření výměnou za úkol, který mohl udělat kterýkoliv z jeho ostatních andělů, a tak zařídil, aby byl z nebe vyhnán i věrný Michael. A nakonec zmizel a opustil svou věž. Když se Bůh zjevil ve své fyzické podobě, představoval se jako gentleman v buřince, tmavém obleku, s deštníkem a se šedým knírkem. Prezence je také tvůrcem Rady věčnosti. Zatímco v minulosti zůstával Prezence v hlavním univerzu DC většinou neviděn, dokonce i pro většinu postav s ním přímo napojeno, v New 52 se párkrát projevil Phantomu Strangerovi, jako skotský teriér různých barev, kterého si zvolil, protože ho to bavilo. Stranger také odhalil, že nepodporuje organizované náboženství, protože má pocit, že tyto skupiny zvápenatily jeho původní záměr. Tak toto byla prozatímní historie Prezence, samotného boha DC. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lóru nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.